Listopad už na zem dávno spad. Papíroví draci nám létají nad hlavou a my jsme zase tady spolu v kouzelné školce. Ahoj, holčičky a kluci. Ahoj, školkáčci. Já jsem tady taky, i když jsem vlastně úplně jinde. A kde? No tak hledej, Lucko. Já hledám. Filipek je blízounko. Hledám. No, hledej. A bav. Je, tak tady bych tě vážně nečekala. No. Ahoj, Rošťáku. Ty máš dneska hodně energie, viď? Jo. A vy doma taky? Taky nevíte, co roupama, jak říkávala moje babička? Tak to musíme tu energii nejlépe teď hned vybít. A co třeba cvičením? Halo, Hanko, ahoj. Nemohla bys dnes přijít o něco dřív? Nejlépe hned. Totiž Filipek a kamarádi doma se nemůžou dočkat cvičení. Jsem tu dostatečně rychle. Ahoj děti, ahoj Lucko, ahoj Filipku. Yeah. Ahoj Hanko. Ahoj Hanko, to byl úplný fanfárovský fofr. To jo, už se na tebe moc těšíme. A než nám povíš, co budeme cvičit, já se skočím rychle převléknout. Já když mám hodně energie, tak ji nejprve zkusím z těla vytřepat. A když to nepomůže, mám svoji oblíbenou zvířecí rozcvičku, kterou vás dnes naučím. Tak jsem tady taky dost rychle. Jo, Lucko, jako blesk. Tak pojďme na to. Postavíme se do stoje mírně rozkročeného. Víte už, že je to na naměření dvou pěstiček. Uvolníme celé tělo, ale zároveň v něm zůstane trochu napětí, které budeme teďka s těla vytřepávat. Připravíme si jednu ruku a vytřepeme všechnu energii, kterou teďka nepotřebujeme z jedné ruky. Zastavíme ji a vytřepeme energii i z druhé ruky. A z druhé ruky. Výborně. Zkusíme teď balanční cvik a vytřepeme energii z jedné nohy. Zkusíme tam nespadnout, ale když spadneme, tak se vůbec nic nestane. A vytřepeme energii z druhé nohy. A můžeme vytřepat energii i z celého těla. Celý se zatřeseme. A pak přejdeme na naší zvířecí rozcvičku. Rozkročíme se teďka trochu více, protože se z nás stanou gorily. Máme paty u sebe a špičky od sebe, připravíme si gorilí pěsti a zabušíme nejprve do země a pak do hrudníku. Kdo by chtěl, může si tam připravit i nějaký gorilí pokřik, ještě naposledy. Výborně, z gorily se teď stane žába a kolik máme energie, tolikrát vyskočíme. My tady vyskočíme třikrát, pojďte na to. Jedna, dvě a naposledy. Po žábě si malinko odpočineme, přejdeme do pejska, toho už znáte, pořádně roztáhneme všechny prsty, opřeme se o dlaně, protáhneme zadeček nahoru, můžeme prošlápnout jednu a druhou nohu. Hlava je úplně uvolněná, můžeme s ní zavrtět, ramena jsou doširoka a v téhle pozici zhluboka dýcháme, protože si malinko odpočineme. A pak přejdeme do draka, zvedneme jednu nohu, přineseme ji mezi dlaně, vytáhneme se do draka, máme koleno a patu pod sebou, výborně, a zbytek energie, kterou teď nepotřebujeme v těle, tak budeme chrlit jako drak, nadechneme se nosem, výborně, zkusíme to ještě na druhou stranu, přejdeme do psa, zvedneme druhou nohu, přejdeme mezi dlaně, nadechneme se. A já vám děkuju a loučím se s vámi. Namaste. Lucko, já jsem strašlivě smutný. Já skoro brečím. Je, a proč, prosím tě, vždyť si tady před chvilkou rošťačil a cvičil jako děs a teď najednou takový smutek. Jo. Proč, prosím tě? No, protože jsem ještě nikdy, ale opravdu nikdy nebyl v kině. Ne? No, ale to vůbec nevadí. No. Spousta dětí taky ještě v kině nebyla. Jo. Ale? Je. Ale co? Co?
ale možná, že je teď právě ta správná příležitost do kina prvně zajít. Je, tak jdeme, jumí. Ne, počkej, ne hned teď. Co pak ty nechceš vědět, na co bychom do toho kina šli? Ne, hlavně, že jdeme do kina, jubičko. Filipku, ale holky a kluky to třeba zajímá, víš? Jo, no tak mě to teda taky zajímá. A na co půjdeme? Už za pár dnů, 30. listopadu, se do kina vrací s novým příběhem dva nerozluční kamarádi. Velký medvěd Nedvěd a mrňousek Myška. A tentokrát se rozhodnou neuložit se k zimnímu spánku, ale vyrážejí na pozvání lední medvědice na Nanukový festival až na daleký pol. Podaří se jim pol najít a ochutnat mňamkozní Nanuky? To zjistíme až v kině. Je, já už se tak těším. Jubí, jubí, jubíčko. Já taky. A pokud se k nám chcete přidat, tak po 30. listopadu zajděte kdykoliv do kina a můžete nám nakreslit, jestli se vám film líbil. Jo, Nanukům mňam a medvědům zdar. Když foukají mírné vánky, prolistují v knihách stránky. Za to, když je vichřice, uletí nám čepice. No, ale nic neulítlo, ale přiletělo spousta obrázků od školkáčků. Jdeme si je prohlédnout. Podívej, Filipku, takhle krásně nás namalovala Kája Kubičková z Příčiny u Rakovníka. A je tam i můj domeček ve fanfárii. Ano, je, a tohle si ty od Jozívka, kterému je 5 let. To jsem já jako miminka. Je to možné. A tohle je zase naše kamarádka Faninka od Tomíka Milichovského z Dolní Krupé. Děkujeme, Tomíku. A co pak je tohle? Krásný ježiček od Ludmilky. Ten se povedl. Ano, máme tu ještě jednoho ježička od Dobroslava. Jehý, ten je legrační. Je, a podívej, naši 3 skříci šli na procházku v dešti. Obrázek je od Kristýnky Jurnečkové. Jo, ještě, že jsme si vzali deštníky, to si pamatuju. To jo, je, a podívej, to jsou nějaké krásné pestrobarevné rybičky od Milu Langové z Prahy. Ty jsou nádherné. A tohle jsme zase my dva, Filipku. Tentokrát s vodníkem a nakreslila nás Kristýnka Bruštíková, které je 7 let. Je, děkujeme, Kristýnko, a školkáčci, děkujeme za obrázky. Děkujeme moc, těšíme se na další a mějte se fanfárově. Ahoj, školkáčci.